V sobotu 3. prosince zavítal do prostor základní školy Mitušova v Ostravě Mikuláš se svými věrnými pomocníky Čertem a Andělem, aby zde odměnil všechny děti, které byly po celý uplynulý rok hodné. Takže dneska jsme se sešli na základní škole Mitova 16 v Ostravě Hrabůvce. Sešli jsme se ve školní jídelně, abychom přivítali Mikuláše, a to společně s dětmi a rodiči z okolí. Celou akci organizovala Komise mládeže Městského výboru KSČM Ostrava ve spolupráci s klubem Seniors. Pro děti byla připravena řada sportovních a zábavných aktivit, od kreslení až po házení na plechovky nebo závody v pytlích. I když se nejednalo o olympijské hry, byli ti nejmenší vždy oceněni nějakou tou sladkostí. Nejvíce se děti těšily na malování na obličej. Pod rukama přítomné vizážistky se proměnily v princezny či zvířátka. Zeptali jsme se dětí, co je nejvíce bavilo. Když tu přijde Mikuláš a Anděl a Čert. Máme tady takovou krabičku, takovou mísu bonbonu, jak jsme vyhráli. Já jsem se zúčastnila jenom jedné, a to bylo házení do pusy klaunovi. V závěru odpoledne zavítal mezi děti Mikuláš s Andělem a Čerty. Přestože si Čerti chtěli za každou cenu nějaké dítě odnést s sebou do pekla, Mikuláš s Andělem jim v tom zabránil. Za básničku či písničku Mikuláš rozdal na 70 balíčků s dárky a sladkostmi všem přítomným dětem. Čerte, čerte, čertíku, černá kočka na mlíku, čaruj, čaruj, vyčaruj mi čokoládu z perníku. Takže dneska se děti chovaly celkem slušně. Některé zlobily, ale s nimi si pohrál Čert. Ty nejvíc zlobivé odnesl do pekla, ale většina tady zůstala a my s Andělem jsme byli schopni jim rozdat krásné balíčky. Příští rok jsme si označili děti, o kterých víme, že tam půjdou, a uvidíme, jestli se zlepší. V úplném závěru organizátoři popřáli všem přítomným krásné a pohodové Vánoce. Je tady taková rodinná pohoda, takové jiné než všude jinde, protože tu není tolik lidí, ano, že? Není to tak narváno. Tak sice jsem soutěživý typ, ale pytle, v kterých se zde skáče, jsou trošku menších rozměrů, než mám já. Musel bych si vzít dva a to zde místní organizátoři bohužel nemají. Je tady moc pěkně zařízené, fakt to tady pěkně zařídili, i místo, i zábava pro děti, je to tady moc pěkně zařízené, zorganizované, fakt. Hlavně, že se tady děti zabaví a Mikuláš, to je taková stará tradice, která by se měla dodržovat, a aby Mikuláš byl Mikulášem. S přáním krásných a pohodových Vánoc se připojujeme i my. Přejeme pevné zdraví a bohatou nadílku. Z Ostravy Eva Ilková.